Jste nás taky mě strašně šikanujou. Šikanuj? Říkaj, že jsem poser a mučitel zvířátek a opičák. To zní opravdu ošklivě. Myslím, že bys jim to měl oplatit. A jak? Co myslíš, který z nich je kápo? Myslím, že Sten. Tak by ses měl postavit Stenovi. Vždycky jdi po vůdci, zbytek se přizpůsobí. Jdi rovnou za Stenem a řekni mu, a co ty? A co ty? No, uvidí, že si uvědomí, jak se mýlil. Díky, Gunnare. Jde sem, učitel zvířat! A co ty? Co? Co ty, Stene? Kurva, já nevím. A co ne? Slyšíš, ptám se, a co ty? A co ty? Říkáš mi trouba, kdo jsi ty? Jsi srap a v pohluku málo muziky. Se koukni na sebe, jsi jen zmetek. Strašná pomsta přírody za skleníkovej efekt. Máš defekt, nedělej bobo. V šouku ti povídám, posekám tě jako jarní louku. Stoupnul jsi zbytečně, hezky se zas posaď. Oceňuju snahu, ale odsaď, pocaď. Copak, ztrácíš barvu? Tak nestrať hlavu. Pas, když ji najdu, víš, kam ti ji narvu. Neser, abys neviděl víc hvězdiček než ten nejjasnější večer. Urazím ti hlavu a řeknu, že máš babu. Jen kecáš jak véna z hradu, z hladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký klubky, maj boty, který neminou. Urazím ti hlavu a řeknu, že máš babu. Jen kecáš jak véna z hradu, z hladu. Jsi mimo a mimo to si mimino. Nemotej se mezi velký klubky, tělino. Tak co ty? Chceš snad utíct? No to z ulic. Jsi vážně ujetej, muselo ti ujít, že ses nechal uníst. Navíc myslíš, že mě batě poslouchat? Naopak, jsem už jak papiňák, jenom zapískat. Bejt počítač, asi bych spas, musel tuhle tlamu rendrovat. A to je jedno s druhým. Někdo by se měl začít ptát, jak má tenhle biják vydělat? Krok tam, dva zpět, je to jednoduchý výpočet. Kotě, jsem král všech diskotek. Holky mě na potkání pouštěj do svých kalhotek. Dabuje mě Vojta Kotek. A vy dva, vy hovada si vyhulte čuráka! To přehnal! Jo, posera, opičák. Děsnej posera. Je velmi dobře známo, že dospělí vědí málo o tom, co na děti vůbec zabíjí.